Já vás opět zdravím od hromady pneumatik u tohoto reakčního videa. Přátelé, nejprve bych se chtěl vyjádřit ke slovu přátelé. Slovo přátelé je úplně normální slovo, používá to většina hlasatelů, když promlouvají ke svým divákům, a já to navíc používám úplně běžně při běžné mluvě, jo? Tak jak se zmiňuji v tom videu Mike, co bude dál. Jo, takže jenom bych vám chtěl říct, že slovo přátelé já používám běžně a žádný Mikeovo slovo to není. V tomhle videu se chci hlavně vyjádřit k některým komentářům u videa o těch cigánech. Že prej je to celý vymyšlený ten příběh. Já jsem si v tom příběhu nevymyslel vůbec nic. Ten příběh, tak jak jsem řekl, tak prostě byl, jo. Uživatel jménem Maleckida, nebo nějak tak, který mi píše ke každému videu takovýhle dementní komentáře, tak mi tam napsal, že jsem si to celý vymyslel a že klíče, že by se jim zamkl volant a takové věci. Prostě já v tom jednom videu o multiple ukazuju, že když já otočím tím klíčkem a nechám tu multiplu zaplou, tak normálně ten klíček vyndám ven, ale ta spínačka zůstane furt otočená v té zaplé poloze. Jo, vzal jsem klíček, protože asi auto bez klíčku sice samozřejmě mohli by s ním odjet, pak by ho někde mohli zdechnout přes pětku, ale stejně by jim zůstalo prostě rožlí světla a tak, jo. Samozřejmě mohli by odpojit baterku, ale prostě rozhodně je menší pravděpodobnost, že mi to vezmou, než kdybych jim tam nechal ty klíče, že? Já jsem navíc tak střelil jenom z patra, nebylo to nějaký prostě, že 100% mi to nevezmou, když jsem jim vzal ty klíče, jo. Prostě jsem to jenom tak střelil, že jsem aspoň zvýšil pravděpodobnost. Pak mi někdo psal, že jsem jak Mike z OVB, že prodávám auto bez benzínu a s vybitou baterkou. Takže já nejezdím na benzín, proto tam toho benzínu bylo málo, jo. Já jsem se naučil jezdit s tím plynem tak, aby mi to nezdechlo, protože volno bych tam prostě drží špatně. A oni to neuměli, takže jsem jim řekl, ať jedou prostě na benzín, že? A ten benzín prostě ho tam bylo málo. Takže proto jsme ho natankovali. No a že mám vybitou baterku, tak já prostě teďka jezdím s jiným autem a tady to auto stojí, proto mám vybitou baterku. No, k tomu, že jsem rasista. Já jsem si tam napsal, cikáni a autobazary prosím nevolat. Děkuji. Samozřejmě napsal mi x cigánů, jo, vyhružně SMSky, jo, na mailí, smažte inzerát proti cikaní a rasistoiden, jo, a takovýhle. Fifoť se s tím autem a dej se do rámečku, jo, a takovýhle. Zprávy a k tomu, že házím všechny cigány do jednoho pytle. Já samozřejmě tím cigáni jsem myslel ty nepřizpůsobiví, ti, co jsou agresivní, ti, co mluví o hej, more, a tady tyhle. Samozřejmě, kdyby přišel tam nějaký cigán, choval se úplně normálně, jo, projel si to auto úplně v pořádku, by se mnou vyjednával a nebylo by to hej, more, tak já bych si o něm ani nemyslel, že je cigán a úplně normálně bych mu to auto prodal. Já bych si o něm řekl, že je to určitě nějaký opálený Ital nebo někdo, jo. Ale já prostě mám na mysli ty cigány, ty nepřizpůsobivý, agresivní, ty hej more, těch 99% toho romského etnika. Samozřejmě existují hodní cigáni, znám takového cigána, rád se s ním potkám, rád s ním prohodím slovo, ale to je naprostá výjimka prostě. Určitě nehážu všechny do jednoho pytle, tím, že jsem řekl cigáni, jsem myslel tady ty špatný cigány. Pokud je cigán v pohodě, nemám s ním absolutně žádný problém, ale bohužel znám takového jenom jednoho a nebyl vychovaný cigánama. Hodně mě mrzí, že mi tam spoustu lidí psalo, že mě sledovali, protože si mysleli, že to mám v hlavě v pořádku a srovnaný, nebo že jsem rozumnej, jo, že jsem rozumnej. Já, přátelé, nechápu, co je rozumného na tom, prodat auto cigánovi, tomu nepřizpůsobivému cigánovi, ten, co píše, hej, brdko, vole, smažte inzerát, a důvěřovat mu v to, že on auto pojistí, udělá na ně evidenčku a pak mi dá doklady, abych já to mohl přepsat. Prostě já potřebuju v toho kupce důvěru a tu prostě já riskovat nebudu u cigána. To prostě nechápu, co na tomhle je nerozumnýho, jo? Co v hlavě mám nerozumnýho, když já potřebuju v toho kupujícího důvěru. Naopak bych řekl, že je to velmi rozumný, že potřebuju v kupujícího důvěru. Protože nechci potom, ano, máte pravdu, že někdo mi tam psal, že mám kupní smlouvu jako doklad toho, že to auto už nemám já, ale ty přestupky budou pořád chodit mě a já musím na správní orgán se dostavovat s tou kupní smlouvou a ukazovat jim, já už to auto nemám. A to já prostě nechci tady tohle, já to auto chci mít přepsaný a v pořádku. Dál mi tam někdo psal, že jsem to auto měl normálně jim říct, ať přijedou další den si to přepsat. Jo, určitě to je řešení, to mě nenapadlo. Já jsem prodal, řekněme, nakoupil a prodal tak
skoro 30 aut nebo motorek a nikdy jsem to takhle nedělal prostě. Já jsem zvyklý na to, že se přijede, dají se peníze, odjede se s autem a pak se to později přepíše, jo. Vůbec mě takováhle věc nenapadla. Samozřejmě teďka už to vím a kdyby přijel cigán, tak bych to asi s ním vyřešil takhle. Každopádně mě docela zarazilo, kolik na mě kouká cigánů, jo. Kolik lidí mi psalo, jo, teďka se mi právě stala takováhle věc, jo. Zavolal mi, jo, zněl cigánsky právě. Říkám si, to je cigán, já ať přijedu do vedlejší dědiny. Říkám, no. A pak on jakože se začal být, on právě se vůbec nezajímal o to auto. Tak jsem si říkal, to je nějaký cigán, co mi chce vylákat, že. No pak se začal zajímat o to auto, jo, a že to má pro babičku, že je na vozíčku a takovýhle věci, že se tam pěkně ten vozíček vejde a to. Říkám, dobrý, přijedu. Přijel jsem tam, no a samozřejmě nikdo nepřijel, jo. Pak jsem tomu volal a po mně pouštěl do telefonu to moje video a ty mrtko, ty rozdržko, to. Jo, takže tady vidíte tu inteligenci, pane bože. Já si napíšu do inzerátu cikání a autobazary prosím nevolat. Myslíte, že mi zavolal někdo z bazaru, ty mrtko, jak to, že tam máš proti bazarům? Ne, zavolal mi jenom, ty mrtko, jak to, že tam máš proti cikánům? Je to prostě skupina osob, které já to auto nechci prodat, pane bože. Úplně stejná diskriminace je to, když si do inzerátu napíšete autobazary prosím nevola. No a každopádně mě zarazilo, kolik na mě kouká cikánů, jo, že mi pouštěli tady to video a i když jsem se díval potom do komentářů, ještě jakási cikánka mi tam psala něco, nějaká věštkyně, a tak jsem si řekl, že budu těm svým divákům muset trošku přizpůsobit moji tvorbu. Když si vezmete zámek a tady strčíte takovouhle věc, ohnutý drát, který si můžete udělat třeba ze stěračů, a tady nahoře to trochu proštudláte, tak se vám zámek otevře. Jo, ještě vám to ukážu jednou. A jo, vidíte, že je zacvaklej. Tady dolů to strčíte, tlačíte v tom směru trošičku jenom. Tady to proštudlete. Jo. A zámek je otevřený, jo. Já vám ukážu tady, jak funguje normální zámek, jo. Tady vidíte, když je v zavřené poloze, tak tady ty stavítka jsou každý v jiné poloze, takže to blokuje otáčení. Když tam vložíte klíč, tak vám to srovná ty stavítka do jedné polohy, vidíte, a jde s tím pootočit. Jo, takže tam ten nástroj způsobí to, že vy tím otáčíte a zároveň ty stavítka upravíte do jedné polohy. Ještě vám to ukážu na nějakým jiným zámku, abyste si neřekli, že tam ten byl lejzlej. Jo, takhle to vezmete, otočíte, šťournete a zámek je otevřený. A pokud jste větší kabrňáci, tak si můžete vyrobit takzvaný bump key. Je to klíč, který má všechny zuby vybroušený až úplně nahoru. Strčíte ho do zámku, samozřejmě musí to být klíč, který do toho zámku zapadne, musí mít správný profil. Povysunete to o jeden zoubek ven. Teď to budete tak tlačit ve směru odemykání a něčím potom prásknete. Vidíte, je to úplně jednoduché, účinné a snadné. Tam jde o to, že ty stavítka v jednu chvíli zalezou dolů a pootočujou se, jo? Takže na základě toho se ten zámek otevře. Tady z tohohle byla jednou strašná aférka v televizi Nova, že každý zámek tím jde otevřít a kde si cosi. Že domy nejsou zabezpečený a tak. No, jenže tady je problém ten, že musíte znát prostě profil toho klíče. Tady tenhle. A pokud jste ještě vyšší level a řadíte se mezi nějakou mafii a máte už zbraň, a tak mám pro vás taky takovou radu. On někdo říká, že je potřeba mít návoj v hlavní, už nabitej. A někdo zase říká, že je to nebezpečný, takže by prostě se mělo nabít, až je to potřeba. Já volím takovou zlatou střední cestu. Pokud vy si vezmete prázdný zásobník a nabijete, tak zbraň vám zůstane tady v téhle poloze. Když si tam pak vložíte zásobník, tak ho máte připravený nahoře, ale není v hlavní. Potom už stačí jenom, nemusíte nabíjet celou zbraň, ale stačí zmáčknout tady tohle tlačítko a zbraň se vám nabije. Dal jsem taky na Instagram, mimochodem můj názor na Instagram je pořád stejný, je to aplikace úplně na nic a je vhodná tak možná pro celebrity, co se chcou zpropagovat, jo? Což jsem já, takže já Instagram používat můžu. Na Instagram jsem přidal fotku tady tohohle dopisu, jo, co mi přišel, s červeným pruhem. Policie České republiky, hlavního města Prahy, blablabla, oddělení informační kriminality. Spoustu z vás mi psalo, co v tom dopise bylo, jo, a toto, a jestli to něco s Mikem a tak, tak bych vám chtěl ukázat, co mi v tom přišlo.
Jo. Takže tak. Takže to bylo z tohohle videa všechno a loučím se s vámi. Teď mi tak došlo, že byste se mě někteří mohli ptát, jestli mi opravdu tady tohle přišlo od policie. Tak ne, byl to fórek a ten dopis, co mi přišel, tak výjimečně já jsem v něm byl jako poškozený a ne jako obviněný.